Přátelé, teďka důležitý okamžik. Teď se budeme koukat chvíli na archív, to jsou ty moje známé speciála, ty si užijete, teďka přes léto, jako všechny televize, nikdo nic nedělá, takže přes léto archív, mezi tím občas natočím něco aktuálního. A koukejte se na Babicovu televizi. Dnes si uděláme kuřecí špíz z jablky se sezamem na medu. Takže hned začneme, není proč na co čekat. Oheň budeme potřebovat až později. Teď tady mám kuřecí prsa, které si nakrájím na takové kostky, že? Na špíz. Takhle, tak zhruba veliký. Teď tady mám jabka. Zbavíme ho jadřince. Takto. Tam je důležité se trefit. Tak, zbavili jsme se jadřince. Jabka mám bez jadřinců, tak je nakrájím na podobné kusy, jako máme nakrájené kuřecí prso. Tak a teďka již víte, co nás jistě čeká. Budeme napichovat na špíz. Ale předtím si to trošku, to maso, osolíme. Mám tady špízy, začneme masem, končíme masem. To je taková základní věc, kterou musíte dodržovat. A naposled kuřátko. Tak, takhle vypadá jeden špíz, my si uděláme tři. To z toho důvodu, že já budu mít dva a když se podíváte na Jardu, tak tomu stačí jeden. Tak tři špízy mám hotový. Zapneme si pod pánví. Necháme trošku pánvičku rozehřát. Nalejeme trochu oleje. Jak jsem říkal, já rád používám ten slunečnicový. A necháme rozpálit. Já využiju zatím času. Vezmu si čerstvý zázvor a nastrouháme si trošku. Tam samozřejmě ta bude krásná ta kombinace zázvor, jabko, med. Si myslím, že je i možnost, dneska to normálně seženete, jmenuje se to sladká chili omáčka. Když tam dáte pár kapek, tak vám to krásně taky vychutí. Ale zázvor vám takhle pomůže taky. Tak tohle bude asi stačit, to je možná až moc, to uvidíme. Myslím si, že už můžeme jít na pánev. Opečeme z jedné strany, otočím, trošku stahnu a přiklopím pokličkou, nebo jsem si od Jardy půjčil tady ještě jednu pánev, s kterou to potom takhle přiklopím, či se nám to samozřejmě rychleji udělám a ještě ke všemu pravděpodobně ze zora opečeno vevnitř syrovo. A drůbež syrová není dobrá. Tak se na ně podíváme. Jde nám o to, aby ty špízky byly neustále to maso šťavňatoučký, aby nebylo suchý. Ještě budeme jednou dávat, protože budeme obalovat vlastně v té omáčce, takže nemusí být úplně, jak se říká, propečený. A teď budu dál tady pracovat s tím výpekem. Přidám k tomu tak lžíci a půl másla, nechám rozehřát. Tady mám sezam. Vložíme sezam. Teď tam přidáme trochu toho zázvoru. Necháme takhle v tom másle trošku projít. Teď to trošku stříknu jablečným octem. Přidáme tak 2-3 lžíce medu. Jarda, to je vyhlášený včelař, domácí med. Toto jídlo hned chytne úplně jiný dimenze. Tak, když to teďka takhle nechám, tak se mi to samozřejmě spálí. Tak to takhle nebudu nechávat. Pustím si pod tím. A ku podivu tam naleju tak půl deci vody a necháme to zavařit. Tak vidíte to, teďka už se začíná
mám to housnout, takže je čas špízy vrátit nazpět. Takhle si má otáčet. Nám to ten med pěkně obalí. A já si tady ještě takhle nakrájím na takovýhle kousky jarní cibulku. A přihodím to k tomu. Tak a máme hotovo. Teďka si nadáme na talíř. Můžeme si pod to dát třeba pár mladých lístků špenátu. Trošku ještě pokapeme trochu octa jablečního. A jdeme na to. Ještě naposledy otočíme. Teď si vezmeme lžici. Dáme okolo tu jarní cibulku, přelijeme tu omáčku sezam s medem. Tak, takhle to vypadá. Jistě tím někoho překvapíte. Zkuste si to. Mělo by to být dobrý, protože jsem to vařil já. Moje rychlovka bude též z vejci. Uděláme si vaječné bramborové karbanátky a jdeme na to, protože to je rychlovka, tak nemá cenu se nějak moc zdržovat. Tak první, co udělám, je, že si nechám vařit brambory úplně normálně ve vodě a další tady už mám 5 vařených krásných vajíček natvrdo. Tady si brambory scedím. To vám nemusím ukazovat, jak se vaří brambory, to je úplně jednoduchý. A mám tady asi 4-5 plátků slaniny. Nakrájím na kostičky, takový menší. A samozřejmě ten, kdo nemá rád slaninu, no tak je logický, že klidně může vynechat. A tu slaninu já nejdřív si nechám na pánvi do křupava opéci. Tu slaninku potom křupavou dáme do toho bramborového těsta. Tak. Zatímco se nám slanina opéká, my si vezmeme misku. Brambory vysypeme do mísy a rozšťoucháme. Tak. Máme brambory. Ty musíme nechat trošku vychladnout, protože nemáme asbestový prsty a samozřejmě bychom se popálili. Tak co teď dáme do našeho bramborového těsta? Tak první, co tady máme, jsou vejce, které si překrájíme, nebo samozřejmě můžete i rozmačkat rukou, to je taky možný. Dáme do těsta. Tak, máme rozšťouchaný brambory, 5 natvrdo vařených vajíček. Slaninka je křupavá. Nasypeme do brambor. Vidíte to, krásně se nám to už připravuje. Vemu jednu cibuli, nakrájíme najemno. Přidáme do těsta. Pak tady mám jarní cibulku, ty využiju. Tak, dále tady mám červenou chili papričku. Tu zase si tam můžete dát, nebo nemusíte.
ale trošku nám to spikantní, tak proč ne? Tak a teďka budeme dochucovat sůl. Ty brambory nebyly slaný, tak je osolíme teďka později. Trošku kmínu, můžete, samozřejmě na chuť. Majoránku, nešetříme, pepř. A trošku muškátového oříšku. To nám to pěkně provoní. A na zahuštění tam dáme takhle lžíci a něco bramborové moučky. Teď to promícháme klidně rukou, se nám to pěkně všechno spojí. Teďka těsto máme hotovo. Pomůžu si trošku hladké mouky. Těsto vytáhnu a udělám takový široký válec. Tak. Jo, rozdělím si to asi na půlku, to se mi bude líp dělat. Ale prostě chci udělat široký váleček, asi takový to. Tak, jeden, druhý. Beru trochu oleje nebo sádlo, co máte radši. A teďka úplně jednoduše pomocí nože si ukrojím takovéhle jakoby karbarátky, které opékám na pánvi. Když se podíváte, vidíte to vajíčko, které jsme tam dali. A opekáme do křupava. Tak jsme se dovařili až sem. Tady vidíte, že neustále karbonátky drží svoji formu. A my můžeme podávat. Tím pádem já tady můžu vypnout. Tady, když tady Jarda není, tak využiju jeho jablečný ocet. Jenom tak lehce po tom salátku by měl nějakou chuť. A nadáváme. Jo. Trošku mé oblíbené zelené petrželky. Tu já úplně zbožňuju, to já musím cítit všude. Rychlovku máme za sebou, bramborovo, vajíčkové karbonátky, zkuste si to, nic na tom není.